Vážení pánové, vítáme vás na našem představení o 12 měsíčkách, které jsme si pro vás připravili pod vedením naší úžasné paní učitelky Kristýnky Kolajové v rámci hudební školy Pavla Hoffra. Celé vystoupení si nejen zpíváme, ale i doprovázíme na různé hudební nástroje. Také jsme si namalovali kulisy a připravili kostýmy. Za odměnu s touto pohádkou pojedeme vystupovat do Itálie. Doufáme, že se vám představení bude líbit. Přeji vám příjemnou zábavu.
víru sladkou, to ji před matkou zachrání. Těžko se jí doma žije, bratře černé, kousek je. Těžko se jí doma žije, bratře černé, kousek je. Ledem dobré duši její, chvilku léta dopřejmej. Nastalo léto na stráni a smrček spustil cvrkání. Nebylo dlouhé, to mocné, bylo to léto pomocné. Nebylo dlouhé, to mocné, bylo to léto pomocné. A heleme se, ona jahody nese, uprostřed zimy, to jsou znač plývy, kde pak si je objevila, sestřičko moje milá. Pojď za mnou, ještě se mi ruce chvíli, že to je chvilka, pomalu třeba vzniká, a naše žáka, snad byla pěkná.